Ahojky, já jsem Shiftounek a vítám vás tentokrát již u 6. dílu našeho single player světa a tentokrát to bude takový na úvod jiný než normálně, protože hnedka se nevrhneme do věcí, ale budu chvilku mluvit. První věc je, že mám 7 odběratelů, za což bych vám velmi rád poděkoval. Děkuju všem 7 lidem, kteří si uměrali odběr a já ještě jednou teda zopakuju, což jsem neřekl, což třeba někteří většina let's playerů to říká na konci každého dílu, což já teda neříkám. Pokud se vám video líbí, já budu velmi, velmi rád a budu si hodně cenit každého lajku, který vy mi dáte. Budu si taky cenit každého odběru samozřejmě, protože hlavně takhle pardon, já to musím na chvíli. Dobrý, jsem zpátky. A že si opravdu budu hodně cenit každý odběru, protože já odběry potřebuji hlavně takhle v začátcích a opravdu 7 odběratelů, je to úžasný a za to hrozně moc děkuju. Další věc je, že se mi objevili u videí pár dislikeů, já to chápu, že se to někomu třeba líbit nemusí, vůbec se na to nezlobím, vůbec kvůli tomu doma nebrečím, nebo já nevím, co prostě si můžete představovat, někdo si prostě řekne, malé děcko se tu hraje Minecraft, ale já jsem jasně řekl, že ty videa budou rozhodně jiný a fakt se pokoušíme, aby ty videa byly co nejzábavnější, nejlepší a nejnabídavější. Myslím si, že rozhodně minulý díl byl hodně dobrý. Napínavý fakt ten boj s těma blazema. První díl vys 3x, půlka srdíčka, myslím si, že bylo fakt dobrý. Že některý díly, třeba stavba XP farmy jako druhý a třetí díl, nemají nejsou prostě dobrý, mají malou sledovanost a tak. Proto se pokusím, aby v let's playích jsem tu farmu potřeboval postavit a tak, takže tak. To je další věc. Další věc, o kterou bych chtěl mluvit, že já budu pouze renderovat, budu prostě renderovat v 720p, to znamená v rozlišení 720 pixelů, protože v 1080, já bych to mohl renderovat do 1080, jenomže já renderuju se mimochodem Sony Vegasem, jenomže, a to říkám opravdu. To video má pak velkou velikost a pro mě se takhle to video uploaduje. Když měl posledně 50 minut, jsem uploadoval prostě asi 10 hodin na YouTube. Proto budeme dodržovat hranici 30 minut a dneska se ještě omlouvám, že to bude ještě kratší, dneska to bude jak 20 minutový. Jo. Takže tak, budeme dodržovat opravdu hranici 20 minut. To kecám, dneska to bude 20 minut, jinak třeba 35 minut je max, jo. Jinak to bude kratší prostě než 35 minut. Jo, samozřejmě se to nebude 2minutový video, že jo. Nebo tak. To je další věc. Tak a opravdu jenom 720p. Vím, že video z Gamuj, ukázka videa serveru Gamuj.cz jsem vyrenderoval v 1080p, protože to bylo mělo asi jenom 10 minut, takže proč to nerenderovat. Ale prostě další videa, což všechny videa budou 720p, konec, dál. Točím pouze single, nám to byla jenom taková výjimka, ano, skutečně podle českého pravopisu se píše výjimka, nikoliv výjimka, jak to píšou všichni, ale opravdu se píše výjimka, jo. Než mi zase začne někdo kvůli tomu nadávat, výjimka, fakt se podívejte do pravidla českého pravopisu, výjimka je špatně. Takže výjimkou bylo tamto video z toho gameu, ale prostě všechny moje videa, toto kecám. Takže točím jenom single. Ještě dneska, jo, a pravidelnost videí, blablabla, jsem zase neřekl. Takže, videa budou vycházet 3x za týden. Teďkon zatím ještě žádný týden nevyšly 3 videa, protože první, no prostě jsem to nestíhal, dokonce někdy došlo jedno video, někdy 2, někdy jedno z single plus, teda jedno to z gameují. Vy jste předchozí video pro vás vyšlo ve středu a tady to video, na který se, ne, houby. Ve středu večer pro vás vyšlo to video, minulé video, to znamená single 5, plus kune druz 22, pro vás vyšlo ve středu. A jsem ho dobře natáčil nikdy, ale prostě ve středu z toho tam měli na YouTube někdy večer. Tady to video vyjde v sobotu, a což znamená v pondělí bude video, příští týden bude video, v pondělí, ve středu a asi buď to v sobotu, nebo možná v pondělí, ve čtvrtek a v sobotu, prostě to budou 3 videa týdně. Ohledně sérií, po 8 díle dám safe, jak jsem už říkal, a nebudu samozřejmě točit furt jenom single, budu točit ze serveru klinca.cz a dneska večer, jestli se k tomu konečně dokopu, tak natočím první díl. A jak IP adresa serveru, tyjo, dřív to bylo 31.31.72.10, ale už se to změnilo, takže na YouTube adresu z hlavy nejsem.
nejsem Solon, nebo nejsem někdo. To. A to je asi další věc. A ještě věc, o který bych rád mluvil. No, takže tam teď budu točit, někdy fakt, a pak mám ještě na plánu, kdy vyjde první video, vůbec nevím. A pak mám na plánu ještě trochu dalších sérií, ale ty prostě, uvidíme, jak to bude. Jinak dneska, to tady v pátek, takže dneska večer pošlu Kogimu svoji parkour mapu. Takže pokud jí teda Kogi natočil, a někdo se třeba podíval tady na ten channel, z těch, co se dívali na Kogiho video, tak rozhodně budu rád, když se na ně budete dívat. A rozhodně jsem to na rovinu to řeknu, poslal jsem Kogimu tu mapu. Víte co, já jsem tu mapu představil asi před rokem a půl. Nebo před rokem a čtvrt asi, a za účelu toho, že mu to pošlu bez mýho YouTube channelu, jen proto, aby se to zahrál. A pak jsem řekl, tyjo, je škoda mu to neposlat, když ta mapa je podle mě docela dobrá a můžu si tím udělat v podstatě i takovou reklamku. Takže nevím, třeba to vůbec nenatočí, ale tak to je jedno. Teďkon už vám ukážu, jak jsem hrál za kamerou. Tohle to tady samozřejmě nebylo, to jsem si tady takhle postavil. Jelikož jsem retmanoval a měl hlínu, zarovnal jsem tady ten terén, to tady byl nějaký hnusný prkínka, tamhle i pod tím portálem to je zarovnaný. Takže to je další věc. Jídlo. Jídla máme celkem dost. A to proto, že jsme byli zabít prasatka. Protože tam v tom, jsem byl za kameru zabít prasátka, tam v lese je strašně moc prasat, já bych se sem fakt kvanta hrozný. Fakt uvidíte za chvíli, a já bych si sem natáhl, ale já nemám mrkev, že jo, já nemám žádnou mrkev, protože se všechno jsem si ve vesnici jako blbec nabral, pak jsem s ní umřel. Takže, tak, jo, ale fakt tam, ale jsou tam se krávy, že krávy si dneska natáhneme, proto tady máme tu pšenici. A tak, já si budu muset dojít ještě pro dřevo. Protože potřebujeme ohrádky, že jo, na ty ploty, a taky vám hlavně ukážu těch hodně věcí, které se mi podařili za kamerou udělat. První věcí, která je novinka, je, že jsem se to tady zvětšil. Mám tady pece, oj. Jo. Pak jsem se tady udělal lepší truhly, jak vidíte. Nevím, že to mám tady takhle divně. Další taky novinkou, kterou jsem si, která se mi přihodila. A tady mám věci z Netheru. Dívíte se, že stack stakeů, je to proto, že jsem fakt tam v těch prasech bylo strašně moc a přísám s koule jsem nečítoval, jsem si to všechno nabral poctivě. Fakt jsem je tam pozabíjel a tak. Uděláme si grumpáč, který si už konečně enchantnem, protože já jsem už neměl čas a jsem to fakt, dobrý, to asi bude stačit. Nebude. Já jsem to totiž prostě já jsem to možná ještě, to je jedno. Pozabíjel jsem, no počkej, kůže jsem měl, pozabíjel jsem, krávy jsem teda nemusel zabít, prasata jsem pozabíjel a nějaký sugarcane tam byly, takže proto máme knihovnici. Teďka se vyspíme, ať je pěkně den a ukážeme vám novinku číslo 2. Novinkou číslo 2 je Branch Mine, vidíte, tam je vám důl hezkej. Oh! Takhle se mi jaksi nepovedlo. Jo. Tady jsem se takhle udělal důl. Plánuju takzvaný branch mine. Plánuju ty chodby udělat tak 200 až 300 bloků dlouhý. Jak vidíte. Tady mám. Se ještě nevybral nějaký věcinky. Čekej. Suroviny si, tady jsou blbosti. Suroviny si nosím nahoru a tady si je cobblestone. Tady v podstatě není. Tady je jediná chodba, kterou jsem kopal a hnedka během asi 200 bloků jsem našel, narazil asi na 15 diaore, jo. Fakt strašný množství tam bylo, přísám, zase jsem si nenačítoval a prostě hrozný, jo, hnedka tady, ne, hrozný, skvělý, hnedka, jo, uhlí jsem nebral, hnedka tady 4 diaore, jo. Jdeme dál, jak tady to je takhle, tady je takhle vykopaný, abych takhle mohl skákat, hele. Abych nemusel to takhle jak pitomec obcházet. Abych mohl prostě jenom. Abych mohl prostě jenom. Žiž Maria! Abych prostě mohl jenom. Hup, hup. Hup, hup. Nic. Tak jdeme dál. Ne, ne, ne.
No. Tady to moc nebylo. A hnedka tady, schody nahoru. Nějaká lávo jeskyně, nějaký kravinky. Hnedka schody dolů. Hnedka, to za malinký kousíček. Další schody do jeskyně. A. Tady čtyři diamantový ložiska. Krutý, co? Tady podle redstoneu jsem si poznačil ještě k dalším diamantům. Cestu, jo. Já je vám schválně ukážu. Hele, co tady poskak, co se tady točí jak holub na báni. Nic, jak už jsem málem schořil v lávě. Takže tudy potom redstone. Se k těm diamantům dostaneme a jsou teda jenom tři. A jak si všimli, to tady není vůbec vytěžený. Vůbec. Jsem to neprozkoumával, jenom fakt jsem kousky prozkoumával, kde zrovna ty diamanty byly. Tady ten redstone, jsem... Jo, tady to... Ježíš, pro... Já jsem chtěl... Tak. Protože tady ten krumpáč jsem totiž chtěl, že jo, na enchant. Tak protože nebudu enchantit zničený krumpáč, a nový už se mi dělat nechce. Dobrý, takže jsme to zaimprovizovali. Prostě tady jsou tři diamanty, všechny ty redstony, železo tam bylo pod tou vodou, já jsem si ho všimnul. A ještě tady budu fakt branch těžit a tak. Jinak, no a ještě tam prostě... Vrátíme tady potom redstonu. Dobroň, dobroš, tak. Dneska tady jdeme dolů a hnedka. 4 diaore. Já myslím, že to je dobrý, hodně dobrý. A nic, vrátíme se do našeho příby... Jo, tu by se tam jde. Vrátíme se do našeho příbytku co nejrychleji, jak jen budeme moct. No a už si tady ještě vyklidíme tyto věcičky. No a teď už byl ten pravý čas na to si konečně jít enchant. No ty věci a já se bohužel se to neobejde ještě bez jednoho krumpáče. Já fakt potřebuji ještě jeden. A hned se dozvíte proč. Nic, jdeme k XP farmě. Tak vy se mi tady moc nelíbíte, pánové. Kam pak se schoval? Jo, ještě druhýho. Jo, jsem se zabíhal creeperů! No je dobře, hele, počkej. Dobrý. Kašlu na to. Jdeme k naší XP farmě a proč jsem si udělal dva krumpáče, protože já jsem zjistil, že zjistil na konci minulého dílu, že mi tam neschořela jedna knihovna. A to konkrétně tato, což znamená, že tady je láva a já tu lávu musím eliminovat. To znamená dát pryč. Jestli mě teka... Tak. Nějaký skeleton mě tam nesestřelil. Ježišmarja! No, dobrý. Čekej, zrovna ne, takhle. Jo, dobrý. Čekaj, oni začnou hořet. Ježiš, já potřebuju... Tak nic, kašlu na to. Nebo nevrávě, že na to nekašlu. Tak. A oni mi schořej ty knihovny. Čic, tak takhle ne. No já, že tam jste chlapci. Dobrně. Šup. No dobrý, tak asi to vypadá. Že je láva pryč. A my už hravě. Je luk. Jinak šíp jsem minule měl problémy s šípama, nebo s nedostatkem šípů. Tak jsem si jich měl tady nabrat víc, no. Tak, modlíme se za Fortune. Za prdel, ne. No tak nic, no. Tak hold, já tady budu a... Hele! A... Dámali kamžik, až budu mít 30, se znova ozvu, protože já ten Fortune dneska chci, jo, a já ho mít prostě dneska půjdu. Jo, takže za malou chvilinku jsem zpátky. Takže jsme zpátky a zabijeme tady poslední kostlivce. Hop, chain boots, tak ty se fakt hoděj. Každopádně se tady uklidníme věcičky. Tak.
A enchantneme si teda tento krumpáč a modlíme se. Hele, kost. Za Fortune 3. Fakt budu strašně rád, to Fortune 3 moc malý. Co nejdelší nápis to chce. Já myslím, že to bude na tomhle závisit. No tak nic. Konec. Pro dnešek to ještě všechno nebude. Ale už teda expedit nic nepůjdu. Je to strašná škoda, protože jsme měli celkem dobrý věcičky. Teda co to kecám. Každopádně za kamerou půjdu k expedit tím způsobem, že půjdu do Nedru a natěším si tam co nejvíc kvárců a příští díl začneme. Protože to je rozhodně rychlejší než tohle. A zábavnější. Takže příští díl každopádně začneme tím, že připojeme natěžit to. Připojeme natěžit armor. Prostě melu ze blbosti. Si půjdeme natěžit... Tak. Že si budeme natěžit. Ne, že začneme enchantem. A hrozně rád už bych v příštím díle získal fortune, vykopal diamanty, udělal si armor, celý si ho enchantil. Udělal si armor, celý si ho enchantil. No. A ještě si udělal nový krumpáč, enchantil meč. A šel na endermeny. A snad teda už v příštím během další a pak budeme se vařit ještě poušiny a tak. Takže během, nevím, fakt nevím, co nejdřív bych rád na toho draka, no. A, ale já nebudu bydlet potom tady a proto si tady nechci moc dělat velký sídlo, všechny věci si vezmu, přemístím se úplně někam pryč. Takže zde už žít a bydlet nebudu. Každopádně teď konc se budeme vyspat a potom si dojdeme pro ty krávy, abychom už to měli. No. Dobrý, a už mě začala... čekej. Mám vyplý zvuky. Jo, protože jsem totiž... hudbu dolů. Jsem totiž u toho se díval na... jsem to měla gazaplý, u toho jsem se díval na Pedrovi čtvrtky s Pedrem. Teda ne, to kecám na Minecraft Hardcore Pedru. Na Minecraft... prostě na Pedru v Hardcore, tak. A... aby mě to nerušilo, že jo. No, takže tady uděláme úplně primitivního hrádku někde. Tak třeba... to je úplně jedno kde. Budeme mít zatím krávy, abychom fakt měli co nejvíc jídla. Ježiš, jasné, je takhle daleko. No takže... trošku lopatku, abychom si mohli založit na ten terén. No a... pič. Šup. Tak tady takhle třeba. Jo, ale tady fakt bydlet nebudu potom, jo, to je proto, že se mi to tady nelíbí, chci si udělat vlastní vilu a vlastní projekt, který už teďkom plánuju, věla to bude, ale trochu jiná, trochu nestandardní. Tak je malý, jasně ne. Trochu nestandardní, trochu jiná, nejste možná zvyklí, no, uvidíte, fakt uvidíte, ale určitě se vám to bude líbit, protože nevím o nikom. Ovšem netvrdím, že někdo takovej to nemá, jo, ale zase nevím, říkám, že nevím o nikom, kdo by takovouhle vilu měl, jo. Což už neznamená, že nikdo nemá, jo, vůbec, ale nejen o nikom, kdo by ji takhle koule měl. Tak. Takhle teda, jo. Jo. A teda... oni mi nebudou vyskakovat, ale by mě... by tam za toho nelezly příšery, to je jedno. Co to bylo? To zbyl ty, no ňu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 ň
Tak, takhle. No, jasně. Tak. Šup, jdeme si pro ty krávy už je ochočit, ať už konečně, jo, počkej, tak jako jen tak. Bez světla to taky nepůjde, protože by se mi tam pak spawnovali nepřátelé a, nebo co to kecám, jsem chtěl říct sičáci, to jsem řekl minule a za to se omlouvám, že jsem kopíroval Gonkyho trochu. To je jedno, jdeme si pro ty krávy, jak už jsem říkal. Pro ty, kteří by mi nevěřili, podívejte se na ty prasata, jo, na to množství, tady jsou dvě, tamhle další.
fakt takových prasat, hrozně moc, jo, ale bohužel nemáme mrkvičku, bychom si je na to nanosili. Jo, fakt jako pro ty, kteří by mi nevěřili, takovýhle množství prasat tady skutečně je. Takže já bych zase někdo nepsal. Já ještě furt říkám, já jsem nečítoval, ale ono prostě to zní jako kdybych čítoval, jo, ale to já opravdu nedělám to, já říkám jim proto, aby prostě, jakmile jdu dobrý věc, aby se to někdo nemyslel, no, každopádně v Tremfurty krávy, no, ale já myslím, že tam, jo, ne, myslím, vím, že jak bych tam nešel, tam je les, tak lesík takový a tam těch krav bylo celkem dost, jsem však vraždil jenom prasata a ty krávy jsem se tam nechával, každopádně, jo, tam už ten lesík asi nevidíme, takže tam někde jsou ty krávy, takže. Tak já jsem trochu zabloudil a došel jsem do nějakých hor, jo. Tady to teda vůbec není lesík, ale každopádně krávy tady jsou taky, takže myslím, že si vystačíme. Tak, pojď. Tak, a já bych se mohl pojmenovat, co ty krávy. Takže ty budeš Barnabáš, ty budeš Jeremiáš, ty budeš Otylka. Pojď, a ty budeš Sandruška. Tak, pojďte. Pojď Jeremiáši, pojď. Na tebe. Tak jenom tři, že zbyla už jenom Otylka, Sandruška a Barnabáš, tak pojďte, pojďte. Aspoň dvě, jo, to je samozřejmě minimum. Ne, kde jsi se zatoulala už? Že některá kráva se nám tady zatoulala. Ne, ne, pojď. Tak, dvě. To je málo. Jo, pojď. Nemáš chuť? Co se tady všichni točí, vole, jak... O, pardon. Dám si na vás prosím slovo trochu větší pozor. Co se tam ty všechny krávy tak tolik točí, ježišmarja. Jak kdyby jim tady, vole... O, pardon. Jak kdyby byli nějakým kolotočím, nebo co, ježišmarja. Tak, šup, šup. Tak a je klid. Pojď. Tak jenom dvě. Nemáš hlad? Co čumíš? Hele, nic, tak nic. Pojď. A ty pojď taky. Uf, dvě, ale to je minimum, kolik prostě. Můžeme mít, no. No, a jsme tady asi po nevím kolika hodinách, no, po půl hodině asi. To bylo strašný, ty krávy furt se někam zabíhaly. Furt prostě něco tamto, tohle, tamto, bylo fakt strašný. No tak pojď už, Sandro, nebo jak se jmenuješ, Otylko, nebo Fifinko, pojď, dělej, dovnitř. To bylo příšerný. Dělej, dovnitř. No, dovnitř. No, nic nebude, nazdar. No, nic nebude. No, bude akorát jediná věc, a to konec tohoto videa, ještě vás rozmnožím, jak sex dělejte holky. Tak, konec tohoto videa, protože myslím si, že to akorát stačilo. Jenom takový 22 minutový video, ve kterým jsme si jenom ukázali, co já jsem udělal za kamerou. Jak jsem pokročil, jak jsem postupoval. Enchantli jsme si velmi nepohodlně dva krumpáče. Velmi nešťastně spíš než nepohodlně. Takže doufejme, nic nezbývá, než doufat, že asi do příštího dílu, jak jsem říkal, půjdu nakupat nějaký kvarci a v příštím díle se enchantem ještě jeden krumpáč. Bo budeme enchantit, dokud nebude mít fortune, pak vykopeme ještě tady tamty diamanty, ještě tamty, ještě nějaký třeba, který najdu do příštího dílu v Branch Mine, uděláme si komplet armor, enchantíme a možná půjdeme na Endermany, vůbec nějak to stihneme. No krab. To je látko, no to je super, no. Každopádně můžete čekat, jak jsem řekl, další série vůbec nikdy a tady to video, které vyjde v sobotu, tak v pondělí se těšte na další let's play. To je pro dnes, pokud se vám to líbilo, nezapomeňte zanechat like, popřípadě odběr na mém kanále, pokud to ještě nemáte a pokud chcete být informováni o mých videích, které už odteď budou vycházet třikrát do týdne, výjimečně, možná méněkrát, pokud to skutečně nestihnu. A nezapomeňte zanechat odběr na ně kanále, pokud se vám to líbilo. Pokud se vám to nelíbilo, chápu, že se vám to nelíbilo, ale prosím, když mi dáte dislike, tak si ho klidně dejte, ale napište mi, co se vám na tom videu nelíbilo a co byste chtěli zlepšit. Já už se s vámi rozloučím pro tuto chvíli, nezapomeňte dát, skutečně dát ten like, pokud se vám to opravdu líbilo, nebuďte líní a dejte ho. A pro mě to je ode mě to už pro tuto chvíli vše, já se s vámi loučím a čau.